Milí studenti, po našem úvodním povídání o siločarách konečně přecházíme k popisu nějakých konkrétních fyzikálních polí. Určitě tušíte, že v elektrotechnice bude pro nás velmi důležité pole elektrické a později i pole magnetické. No ale nespěchejme. Obě tato pole jsou pro nás příliš zatím nenázorná. Vy jste určitě poznali pole gravitační. To je vám blízké a z minulého výkladu už víte, že má mnohé vlastnosti podobné jako to naše pole elektrické. Čili dnešní výklad věnujeme takzvanému potenciálu pole a vysvětlení pojmu ekvipotenciála. A veškerý výklad budeme dělat zatím pro pole gravitační. Proč? Protože, znovu opakuji, je v tuto chvíli pro nás názorné a je nám asi bližší než to pole elektrické. Tak, podívejte. Co to vlastně potenciál znamená a kde je definovaný? Začněme trochu ze široka. Takzvaný potenciál se dá zavést v každém konzervativním poli. My už víme, co to znamená, když pole je konzervativní. Zopakujte si výklad druhého Kirchhoffova zákona. Jinými slovy, pokud pole není konzervativní, čili pokud pole není konzervativní, potenciál toho pole nelze zavést. To se bude týkat například pole magnetického, tam později uvidíte, že to je velmi, velmi komplikované. Tak, a co to vlastně je konzervativní pole? Konzervativní pole je takové, kde při přenesení hmoty nebo náboje, tady asi trošku mířím na to pole elektrické, po uzavřené cestě nevykonáme práci. Jinými slovy, algebraický součet všech prací po té uzavřené cestě je roven nula. Toto jsem vysvětloval v souvislosti s druhým Kirchhoffovým zákonem a pokud jste zapomněli, což tedy plně chápu, prosím, zopakujte si. Asi víte, že z těch fyzikálních polí je pole gravitační a pole elektrické konzervativní. No a zkusme se zeptat, jestli toto tvrzení, tuto podmínku konzervativnosti pole, nemůžeme přeformulovat jiným způsobem. Tak, já se tady opět vracím k mému malému podzimnímu výletu. Tentokrát jsem ho zkrátil o jednu část, ale to nevadí. A já jsem si udělal ty výlety vlastně dva. Představme si, že se jednou budu pohybovat po modré cestě, to znamená pojedu například ze Slaného do Nového Strašecí a potom nějakou jinou cestou zpátky. Při té cestě nahoru vykonám práci V1 a na té modré cestě zpátky vykonám práci V s čárkou. Respektive tady bychom asi řekli, že, tu práci bude konat pole, ale to nevadí, moji práci mohu brát jako zápornou. To už umíme odlišit. Druhý výlet byl červený, to znamená, jel jsem po stejné cestě tam, ale po jiné cestě jsem se vracel zpátky. A zkusme teďko přepsat tu podmínku konzervativnosti pole a podívat se, jestli z ní nevyplyne nějaký jiný závěr. Takže vezmu tady například, tohle smažu a vezmu modrou barvu, protože se budu bavit o modré cestě. Takže v případě A jsem cestou ze Slaného do Nového Strašecí vykonal práci V1, a cestou zpátky po této modré cestě jsem vykonal práci V s čárkou a z důvodu konzervativnosti pole musí být součet těchto obou prací roven nula. Na mém červeném výletu jsem jel po stejné cestě tam, to znamená opět jsem vykonal práci tedy V1
ale po jiné cestě jsem se vracel zpátky a zde jsem vykonal práci V s čárkou. Znovu zdůrazňuji, že ta práce V s čárkou bude, pardon, V se dvěma čárkami, omlouvám se, V se dvěma čárkami bude zase záporná, podobně jako to V s čárkou. Jelikož pole je konzervativní, tak opět součet obou těchto prací musí být roven nula. Tak, a co nám z toho vyplývá? Vyplývá nám z toho, že vlastně, když vyjádříme to V s čárkou, to znamená práci vykonanou na té, jenom na této modré cestě, no tak se rovná minus V1, ale pokud se podívám na tu druhou rovnici, tak vlastně ta práce V se dvěma čárkami, to je práce na této červené cestě, se opět bude rovnat záporně vzaté práci V1. A pro nás je velmi důležitý tento závěr, a sice, že vlastně práce vykonaná na této modré cestě a práce vykonaná na této červené cestě je stejná. Vidíte to? V s čárkou se rovná V se dvěma čárkami. Zkusme tedy tu vlastnost konzervativního pole sformulovat ještě jiným způsobem. Ten první způsob známe, ten máme tady zapsaný zeleně. Přenesením hmoty nebo náboje po uzavřené cestě se nevykoná práce. Ale toto tvrzení je vlastně naprosto ekvivalentní jinému tvrzení, a sice, že práce vykonaná přenesením hmoty, případně náboje, mezi dvěma body, v mém případě tedy mezi Novým Strašecím a Slaným, nezávisí na cestě. Budu-li se pohybovat po té modré cestě, tak vykonám stejnou práci, jako když se budu pohybovat po té červené cestě. Znovu zdůrazňuji, že ty práce jsou záporné a de facto je vlastně v mém případě koná to gravitační pole. Ale to je jedno. My se zápornými pracemi už počítat umíme. Takže máme tady dvě naprosto ekvivalentní tvrzení. Ještě jednou opakuji. Celková vykonaná práce po uzavřené cestě v konzervativním poli je nulová, myšleno tedy při přenesení hmoty nebo náboje. A druhé tvrzení, pokud se pohybujeme mezi dvěma body, tak vlastně vykonaná práce nezávisí na cestě, ale závisí pouze na poloze těchto dvou bodů. A já to můžu ilustrovat ještě na jiném případu. Máme tady například potřebu opravit něco na domě a potřebujeme přenést tedy cihlu o hmotnosti M sem do tohoto podkroví. No a můžeme zvolit dva způsoby. Ten první způsob je tady naznačený červeně, to znamená, tu cihlu zvedáme asi nějakým vrátkem, nějakým stavebním výtahem a pohybujeme se po této červené trajektorii. No a po druhé, nebudeme chtět žádný vrátek instalovat, tak cihlu vezmeme a takhle s ní vyběhneme to modré schodiště. Ta modrá cesta je teda evidentně delší, ale pozor, díky konzervativnosti gravitačního pole je vlastně vykonaná práce v obou případech stejná. Je tedy daná součinem hmotnosti, gravitačního zrychlení a výškového rozdílu, přes který tuto hmotu přenášíme. Na ničem jiném nezávisí. Ano. Tak a pokud tedy už známe tuto vlastnost konzervativního pole, tak přistupme k zavedení takzvaného potenciálu. A já opět budu zůstávat u pole gravitačního. Podívejte, v tom gravitačním poli si můžu zvolit jeden bod jako referenční. Jakýmsi způsobem bude významný? No, asi vám řeknu, že fyzikové velmi rádi volí bod, který je nekonečně vzdálený od třeba zemského povrchu. S tímto přístupem se dá velmi hezky pracovat i s nehomogenním gravitačním polem. Dá se velmi hezky určit například úniková rychlost tělesa třeba ze zemského povrchu, ale to je pro nás příliš složité.
Mně se toto v tuto chvíli nelíbí. Víte, já rád cestuju po zemi a takovým krásným a významným bodem je pro mě mořská hladina. Takže já si jako referenční bod zvolím hladinu moře. To můžu udělat. Ten bod může být libovolný. Takže tento zelený bod, hladina moře, je pro mě v tuto chvíli bodem referenčním. A z tohoto referenčního bodu budu přenášet hmotnost do libovolného jiného bodu. Tím pádem vykonám práci. Jestliže budu například chtět přenést hmotnost M od mořské hladiny na vrchol Sněžky, tak vykonám práci, která je daná součinem opět MGH, kde to H představuje výškový rozdíl mezi vrcholem té Sněžky a mořskou hladinou a určitě tušíte, že to H, respektive v našem případě asi by to, jsme to značili delta H, by mělo význam nadmořské výšky toho daného bodu. No a teďko už zbývá to poslední, to na co čekáte, a sice zadefinovat potenciál. Milí studenti, potenciál je definovaný jako poměr práce potřebné k přenesení hmoty z toho referenčního bodu do daného bodu a je dělený velikostí té přenášené hmoty. To znamená, když si uvědomíte, že vlastně v gravitačním poli je práce daná součinem MGH, sem byste si dosadili MGH, vydělíte hmotností, tak přijdete na to, že vlastně potenciál homogenního gravitačního pole je daný součinem G krát H. To H má význam výšky toho našeho bodu, ve kterém ten potenciál určujeme, oproti tomu bodu referenčnímu. A jelikož já jsem si tady šikovně zvolil moře, které má vlastně 0 metrů nad mořem, tak potenciál jakéhokoliv bodu na Zemi, myšleno tedy gravitační potenciál, je daný součinem gravitačního zrychlení a nadmořské výšky toho daného bodu. Takže například, pokud si zde vezmu Sněžku, toto by byl vrcholek Sněžky, tak ta má, nemýlím-li se, 1602 metrů nad mořem, takže by stačilo pouze 1602 vynásobit 10 a mohl bych tedy vrcholku Sněžky přisoudit gravitační potenciál 16 kilojoulů na kilogram. Čili 16 020 joulů na kilogram. Tak, proč to všechno děláme? Děláme to proto, abychom se mohli v tuto chvíli pobavit o takzvaných ekvipotenciálách. Milí studenti, vy už jste se s ekvipotenciálami určitě někde setkali. A dokonce ekvipotenciály máte vyznačené v každé turistické mapě. Jenom je tak běžně nenazýváme a možná o nich nevíte. Co to vlastně znamená ekvipotenciála? Ekvipotenciála je spojnice bodů se stejným potenciálem. Takže když si vezmeme náš zemský povrch, respektive mapu našeho zemského povrchu, a propojíme tam body se stejným potenciálem, myšleno tedy gravitačním potenciálem, tak dostaneme takzvanou ekvipotenciál, čili spojnice bodů o stejném potenciálu. No. A vy už určitě tušíte, jak se v gravitačním poli, respektive na našich mapách, tyto spojnice nazývají. Jak se nazývají křivky na mapě, které propojují body o určitém potenciálu? A když si uvědomíte, že potenciál je G krát H, tak o určité nadmořské výšce.
Vždyť to jsou vlastně vrstevnice. Čili ekvipotenciály v gravitačním poli jsou na mapě zemského povrchu vyznačené a pouze jim v běžné řeči říkáme vrstevnice. Milí studenti, určitě jste se s vrstevnicemi už setkali, ale nevím, jestli jste o nich tak přemýšleli. Proč jsou vlastně ekvipotenciály důležité? Představme si, že vezmu nějakou hmotnost M, například cihlu z tohoto mého příkladu, a ponesu ji, budu ji přenášet po ekvipotenciále. To znamená, dám si ji do batohu, můžu si tam dát klidně i 10 cihel, pokud je unesu, a půjdu po vrstevnici. To znamená, že vlastně ta nadmořská výška, respektive ten gravitační potenciál G krát H, bude stále stejný a z hlediska fyziky já vlastně nekonám žádnou práci. To znamená, pohybem po vrstevnici nekonáme práci. Pokud jdete po vrstevnici, tak z hlediska fyziky nekonáte práci. No skutečně, můžete si to představit, na něčem třeba vám bližším. Pokud pojedete na kole po vrstevnici, to znamená po silnici, která je rovná, zanedbáte všechny ostatní síly než gravitační, tak pohybem po té rovné cestě, po té cestě, která je tedy vlastně, bychom řekli, vodorovná, v skutku nekonáte práci. Tohle je asi jasné a podobný závěr bude platit i u přenášení náboje později v poli elektrickém. Takže, milí studenti, pokuste se pochopit význam potenciálu a spojnice bodů o stejném potenciálu, čili takzvaných ekvipotenciál. V gravitačním poli to jsou vlastně vrstevnice. Tak a moje poslední otázka pro přemýšlení nakonec. Já jsem vám říkal, že jsem si jako vztažný bod zvolil hladinu moře. Milí studenti, uvědomte si, že hladina moře je vlastně krásnou přírodní ekvipotenciálou. Pokud máte hydrostatiku, to znamená kapalinu v klidu, moře tedy můžeme považovat v ideálním případě za klidnou kapalinu, tak vlastně ta hladina zaujme místo ekvipotenciály. Takže v homogenním gravitačním poli, kde tedy zanedbáváme zakřivení země, tak vlastně hladina vody je vodorovná a je to krásná přírodní ekvipotenciála. Milí studenti, odsud byste si také měli uvědomit, proč se historicky vlastně veškeré výšky odměřují od hladiny světových moří. Uvědomte si, že hladina moře, jak jsem už říkal, představuje ekvipotenciálu a jestliže já budu chtět změřit výšku pohoří na dvou různých kontinentech, tady budu mít pohoří evropský, tady budu mít pohoří americký, tak vlastně ten geograf, který měří, se vždycky chytí této hladiny moře a od této hladiny, od tohoto bodu bude odměřovat geograf evropský, od tohoto bodu bude odměřovat geograf americký a oba vlastně mohou okoutovat to dané výškové souřadnice toho daného bodu, aniž by vlastně museli, jak si bych řekl, se potkat. Ano, to znamená, uvědomte si, že vlastně zde máme stejný gravitační potenciál jako zde. Tak. Pokud jste pochopili tento výklad gravitačního pole, můžu být spokojený a budete mít rozhodně usnadněné pochopení pole elektrického. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost.